Tak pozdravte lidičky na streamu. Do videa. Nazdar, nazdar. Všetci jste tam jste? No a my se budeme zabývat touto štípačkou. Já vás zdravím lidičky na našem kanále. Dneska se podíváme, jak jsem trošku vytunil tady tuhle štípačku. Je to nějaká desetituna. Na streamu jsme dělali pedál a výměna pistního kroužku celého na výměnu jako kompletního. Chtěl jsem koupit gumičky, ale rozhodlo se, že se koupí celý segment. Tak se koupil celý segment a vyměnil se. Segment se nachází zde, tady v těchto části, někde uvnitř. Nebudu to kvůli tomu teďka rozebírat, ale my se jdem podívat teďka na to, jak jsem vyrobil pedál. Pedál jsem vyrobil rádoby tak, aby to bylo pohodlný a aby to náhodou někdy nespustilo samo. Takže tady ten pedál si můžete všimnout, že je schovaný. I kdyby pád nebo cokoliv jiného, tak dřevo nebo něco, tak to prostě nespustí. Jako je to, říká se to, že se to nemá dělat, ale je to udělané na bovden. Když je člověk rozumnej, tak prostě, no. A my se teďka podíváme na to, jak jsem to tam vyšmekustroval. Potřebuji dotáhnout trošku lanko, protože nebylo to ještě zkoušený. Tak, zaklikneme do mokrýho. Dáme šroubky zde. Jo, to je ten dlouhej. Není to vybitý? Ne. To je ten dlouhej šroub, vidíš? Tak, a zde se můžete podívat, jak jsem to vlastně vymyslel. Tak, zde se můžete mrknout, že jsem to vlastně udělal takovou vidličku. Tam jsem dal akorát delší šroub, aby to vidličku jsem vlastně vystužil. Dal jsem to přes téčko, dal jsem tam pant a tady toto, neměl jsem jiný lanko než tady tohle, takže jsem ho takhle tam znásilnil, tady jsem udělal větší díru, aby to všechno fungovalo. Je toto na šrouby na čtyřech šroubech, v tom je zapuštěný lanko. Lanko je ze spodu zabezpečený tak, aby nevypadlo. To samé je v tom pedálu. Na tým pedálu je vlastně tady ta zadní stěna, která se dá odmontovat a dostane se člověk dovnitř. Tady taky zajištěný nahoře, je tam udělaný doraz. No prostě věci, které je potřeba. A my si to teďka povolíme. A jenom kontramatku. A dotáhneme, poněvadž samozřejmě používáním si to sedlo. Já jsem to dotahoval jenom tak, jak se říká, na bas blind. Vyzkoušíte to si s tím způsobem, aby vám to náhodou nevyjíždělo. Nebo nesjíždělo. Spíš nesjíždělo. Takže můžeme ještě kousek. Dotáhneme kontra. A teď vám to předvedu, když to tady mám takhle otevřený,
Naživo. Tady jak jsem měl tady ten pedálek, tak tady jsem měl vloženou. Já to vemu ven na světlo. Tady jsem měl vloženou takhle trubičku, která mi ho psala vždycky dopředu, dozadu. Tím mě měnila vlastně nastavení pedálu, tak jsem to přivařil. Po případě jsem ještě vystužil tady přes ten kloub, aby to nemělo žádný pnutí, nějaký průhyb. Tady máme ten pedál, který jsme si ještě vystužili. Tady jsme si ze spodu ještě vystužili dalšíma kouskama. Protože se mi zdálo, že když jsem to mačkal, tak se to tady v tom bodu jako prohýbalo. No, teď to poskládám zpátky a štípačka zas pofičí. Tak sledujte. Do pedálu nasunu nohu. Odmáčku. Jakým způsobem prostě se nespustí. No a kdyby náhodou chtěl mít nějaký někdo měl nějaký dotaz ohledně tady toho pedálu, ještě vám můžu ukázat vlastně zevnitř ten pedál. Tak je to úplně jednoduše postavený. Lanko probíhá pedálem, ze spodu to je zajištěný, aby tam je šroubek, kterým se to vlastně zajistí. Pružina, aby se vracel jenom pedál a aby to nebralo váhu žádnou. A takhle to čistě je protažený a tady je udělaný ten doraz. Je to úplně jednoduchý. A kdo by chtěl nějak pomoc jako s tady tou výrobou, může se obrátit na komentář a, nebo do e-mailu a já mu klidně odpovím. Není to nic zázračného, je to obyčejný prostě. A říkám, musíte dávat pozor na ruce. Jednou zmáčknete nohou a necháte tam palec a nemáte ho. Je to pomalý a bolestivý. Poděkování členům bude zde a chtěl bych teda jako členům hodně poděkovat za podporu, kterou a jináč vám děkuji za zhlédnutí tohoto videa a budou další videa. To bude tady, to je takový kráťoučký videjko ohledně štípačky. Veškerý záznam o výrobě tady tohoto pedálu je na našem kanále jenom pro členy. Z důvodu členové mají živý záznam. Prostě libovolně k dispozici. Tak ještě vám jednou děkuji a mějte se pěkně a ahoj.